krásné dobré ráno. Tady středa, blok 7x7, třetí den. Dneska je v plánu jít na Štvanici, Skateboardová akademie. Po ní bych tam rád natočil 10 důvodů, proč vám sakra nejde show it, myself. A pak se podíváme na focení se mnou, s Carol a Kubou Šindelářem. Budeme fotit nový čepice My Skateway, který vyšly. Včera jsem vydával video, byli jsme s Davidem Lou v Sezemicích. Pokud jste ještě neviděli, mrkněte se sem, nechám vám tady na něj odkaz. Byla to docela sranda, byli jsme se podívat ve skateparku vlastně novým Sezemice, město u Pardubic, a mají tam nový skatepark, je tam strašně moc koloběžkářů. Jak jste viděli, já si teďka po ránu dávám tady regenerační kalhoty, aby jsem byl samozřejmě fresh a mohl jsem jít skateovat. Takže jdeme na Štvanici. Jsem úplně zapomněl říct, že dneska, pokud to vyjde, tak bychom se měli vidět s Markusem Revoltou a zaskejtovat. Čau! Čau! Jsem Filip, to je Richard. Čau, Martin. Poslední minuty jsem... Hele, dnešní koncept byl jako, že to byl dárek pro Richarda. Překvápko pro Richarda. Takže a já si to užiju taky. No tak samozřejmě, jako naučíme se všechno, co budeme potřebovat. Mějte se nejlíp, čau, ať to jde, ať to vracíte a vidíme se příště. Takže 10 důvodů, proč vám sakra nejde show it. Dáme si hned první důvod, a to je to, že si dáváte rozhodně špatně nohy. Nohy u show itu je potřeba zadní nohu zhruba asi takhle, aby vám zadní prsty přečuhovaly. A přední nohu máte tak zhruba nějak vepředu. Přední noha nedělá nic, zadní noha to jenom vlastně prstama takhle podkopne a tím se vám stane ta rotace a udělat ten show it. Dvojka je klasická, snažíte se udělat prostě show it tak, že se vlastně vůbec nepokrčujete, jste takhle naplý a pak vám to proto nejde. Takže u show itu se musíte pořádně pokrčit a udělat ten pohyb nohama. Jo, je to důležité celý to dělat nohama, ale zároveň vlastně i povyskočit tělem. Vyskakuješ celým tělem, ale ten trik děláš jenom nohama. Věc číslo 3 je to, že se vám to nedotáčí, což znamená, že vlastně ten show it moc málo kopnete a blbě se vám potom dopadá. Takže potřebujete opravdu ten skate otočit o 180 stupňů. Je potřeba opravdu vlastně podkopnout a můžete to třeba chytit přední nohou. Ale hlavně ne málo. Takhle ne. Čtyřka bude úplně jednoduchá, vlastně než to umíte vůbec na zemi, tak se to snažíte dělat za jízdy. Což je prostě podle mě úplná kravina, protože si, že to neumíte otočit o celých 180 stupňů na zemi a zkoušíte to rovnou za jízdy, tak je úplně jasná predikce k tomu, respektive předpověď k tomu, že to prostě neuděláte. Pětka je, že vlastně dáváte ramena zase do nějakých crazy pozic. To znamená, že když děláte ten show, tak je potřeba mít ty ramena rovně se skatem, abyste vlastně pak i rovně dopadali. Šestka je to, že vlastně tou nohou klepnete jenom dolů, ale už ne dozadu. To, že vlastně děláte jenom tohle. Takže potřeba pořádně tou nohou trhnout dozadu. Číslo 7 je to, že se snažíte dělat rovnou pop show it místo klasického show itu. Což znamená, že vlastně snažíte se rovnou to popnout. Ale když třeba neumíte ještě pořádně ani ollie, nebo vlastně pořádně to vůbec popovat, tak si myslím, že nejjednodušší varianta, abyste dosáhli kýženého výsledku, to znamená, abyste to udělali, je to, že nejdřív se to naučíte opravdu tou nohou zadní jenom podsmíknout a naučit se prostě jenom ten show it. Osmička je, že se nekoukáte pod nohy, koukáte třeba kam jedete, ale vy musíte koukat na nohy, abyste ten trik dokázali vlastně udělat. Devítka je jednoduchá,
nedáváte tomu dostatek času. Dostatek času znamená, že potřebujete opravdu to zkoušet. Na skateu není prostě trik, že přijdete a uděláte ho úplně hned. Když zrovna u toho showitu by to mohlo být, protože to je jednoduchý trik. Ale pokud vám nejde, tak rozhodně to nevzdávejte po pár pokusech, zkuste tomu dát víc šancí. Tam máme tady desítku a to je to, že o tom vůbec nepřemýšlíte, jen tak hlava nehlava to tam pálíte. Takže potřeba vždycky si ty nohy správně připravit na skate, pokrčit se, švihnout a je tam showit. Takže tohle bylo 10 důvodů, proč vám sakra nejde showit a doufám, že teď už ho uděláte. No a já teďka jedu už na oběd a pak na photoshooting. A teďka zrovna přijede jeden tajný guest. Měli jsme už spolu rozhovor, dokonce jsme byli i v Mikýřově poutě internetem. Čau. Dár. Čau. Jak to jde? Servus. Říkáš na čepice. Masakr. Tarta. Je hodně okupy. Přesně, to potřeba podpořit. To mohla peněženka. Hej! Díky moc za desku. Měj se nejlíp. Sleduj můj progres, kámo. Budu tě sledovat na Instagramu. Mystic Skate Cupu, kámo. Makej, makej a budeš mít taky. Který den a od kolika do kolika padne, když třeba třetí hodina, oni to zbalili do Gleisli. No, a víc na té ploště, na tomhle se jezdit nesmí. Super, tak jo. Je to pětný místo. Tak my jdem pět dolů, tak se mějte. Jo. A díky, naschle. Mé molo, není to Nikol Moravcová? Děláš si se jeprdy. Protože Carol a Nikol Moravcová na fotkách vypadají občas dost podobně a lidi si je pletou. Nejlepší fotka celého photoshootingu. Čekám si zalcit, yes. Tadle je nejlepší ze všech. Já myslím, že dneska už máme těch záběrů až, takže ukončím tady dnešní epizodu. Určitě budu rád, když se podíváte na moji novou značku MySkateLay. Odkaz vám nechám dole v popisku videa. Tohle byl den číslo 3 ze 7, 7x7 vlog. A můžete se těšit na zítra, co zase vymyslím. Takže se mějte nejlíp a jestli je nejlíp, tak aspoň dobře. Jo a sledujte mě na Instagramu, tam je to taky spousta. Zatím čau.